To, že budu v Los Angeles v péřovce a bude tady takhle odporně, bych nečekal. Ale dneska pojedu poprvý v tesličce. Tyhle nástup bude zajímavý. Hele, jak to uděláš? Pojď. No to já nevím, ty vole. Je to pěkně daleko a musíš jenom skočit. Počkej, já odjedu někam. Počkej. Jestli spadneš dolů, já bych mu to spadl.